Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, prvního videa z Robloxu a dneska jsem tady společně s Davidem. A dneska si zahrajeme hru Lumber Tycoon. Určitě to všichni znáte, i možná. Natáčel to House a já jsem to hrál dřív než House a jsem to hrál jako první minihru v Robloxu. A jdem teda na to, já už mám svůj pozemek, ale tady pán David má už to teda větší. Trošku. O trošku to tady mám větší. Jaký trochu? Trochu no. Já si to spočítám, tu mám trochu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jaký trochu? Trochu no. 6 bloků a ty máš teprve... Kolik máš teprve bloků? První. Počkej, ty jsi koupil už ten novej. Tak to jo. To je novinka. Hele, půjdem pro to zlatý dřevo. Čekaj, na se jenom změnit trošičku stěna, aby se to... Protože v tady tom dílu bych chtěl natočit Lumber Tycoon a v tom jako jak najít zlatý dřevo. Ale potřebujete mít dvojici jako, no dvojici. S kterým to... Můžete si udělat i most. A to jde těžko udělat. No, to musíš se mít sakra dlouhou větev. A nebo strom, ale vysoký. Že jo? Jo, no. Hej, tak já mám super skin, který ti bude vyhovovat. To si jenom myslíš. No, díky. Počkej, ono mi stejně nejde vzít. Ne. Tenhle skin se ti bude líbit strašně moc. Ježišimaria! Ježišimaria! Jak se ti líbí? Vůbec. Já jsem si ty tam bude nejlepší. Pojď na to, Ne! Skočit. Nech mě! Hele, tady to video se bude se jmenovat Zlatý dřevo plus ani nechci vidět, jak to pojmenuju. Uchyl David, ano. Nebo ještě něco, no Uchyl David. To sedí k tobě. David je panda, já jsem jeho panda. Čítruje. No. Ježišimaria, já se ani na tebe nechci koukat. Ty na mě musíš koukat. Nemůžu. Když si opravím obličej, už jsem skoro hotovo, kámo. Ježišimaria. Jo, už jsem skoro hotový, fakt si ti nekesal. Hele, já ani nechci vidět, jak budeš vypadat potom. Běž mi. Je, tak to bez. Ježišmarja. Neboj se, mám oblečení, jo. No tak to chci vidět, co budeš mít na tom oblečení. Čornutí auto a jedu. A mám tady ještě obrázek. Tady jsem ti taky čornul. Nečornuj můj nic. Je pozdě, už je pozdě, hele, už jsem ti čornul autíčko, obrázek. A to kradení ti mě jde jako po másle. Ale jenom v Lumber Tycoonu. Ale už ti to jdu odvíct. Ježišimaria! Mám oblečení. Děláš si srandu?
Já si srandu, co to je za oblečení. Ty jsi teda... Co? Tak to ses teda vylepšil, vážně. Co, mám vypadat hezky? No moc ne, hele. Tak mám dát pryč toho Pikachua? No, to tam nech, hele. Čekaj, mám ještě plán. Co si bych o jaký udělám? To Pikachua. Ježišmarja, Davide. Jo, už jenom pár pro. Dneska to bude asi video od 10 let. Kvůli Davidovi. Je, nice. Konečně nějaký video pro děti. Jo. Pro děti od 10. Hej, jenom nožičky. Už mi stačí jenom nožičky. Ježišmarja, já se odpojím z Lambertajku snad. Ne, please. Se mnou to musíš vydržet. No právě, že nemůžu. To nejde s tebou vydržet. Tohle jde. Tak jo, vylepšil jsem se skina. Ježiš. Třeba si to musím kupit. Já tě nevidím. Hele, víš, co je štěstí, že tě ještě nevidím. Vidím jen tvůj nick. Oba. Ježišmarja! Ty jsi čokoláda snad. Jo, tak tě můžeš sníst. Ne. To je furt čokoláda. Já to, Ježišmarja, nechoď za mnou. Já si vezmu auto a... Já jsem fakt čokoláda. Ne. Dělej, jedem. Možná, že se vrátím. Jedu. Uf. Ty krása, se ani na tebe nechci koukat. Považ se víc ke mně. Bojím. Tak když jdu na to, kámo, už jdu pořádně po nějaké takové sekci. Můžeš mi říct, na co jdeš? No nic, teďka mám tepláky a tričko. Jo, tak to chci vědět, jestli to nebude neviditelný, hele, jo? Jestli to nebude jenom jako, víš? To není jako, to je skutečný oblečení, to má každý právě šéf. Šéf? Ježišmarja. Počkej, čekej, že jsem si vybarvit. Jasný. Oblečení, tam to vypadá takový hezký. Maria. To bylo strojno. Tady na to, hele, tady na tom videu si tě odstraní Dan kvůli tomuhle ze Skypeu. Kvůli tomuhle videu. Tak jo, už jsem v pohodě. Jsem úplně v pohodě. Kouknu se na tebe, radši v autě, kdyby se to mohl zhrnout. Jedu za tebe. Jasný, tyjo, zelenej. No jasný, proč ne? Mám zelený tričko. To není zelený tričko, ty jsi Shrek. Shreku. Ježíš, počkej, co... Ne. Ty jsi Shrek, víš? Shreku. Ty jsi mě taky přezdíval takhle. A nakonec jsi došel k tomu, že mi budeš říkat opálenec. Což se ti nedivím, hele. Přeměním barvu.
Ježišmarja. Ano. Aby si nebyl mimozemšťan z toho, jo? No nechci to už zkazat. Můžeš dát sdílení obrazovek, já ti poradím, jak se ho můžeš udělat, jo? Dej sdílení obrazovek a já se kouknu, co tam děláš. Sdílení obrazovek. Jasný. Teď ti to nevidím. Teď ti to nevidím. Rychle, pojď. Ježišmarja! Děláš si srandu. Já budu pořádně oblečen. Čekej, musíme být za pořádný oblečení. Já tě zabiju. Kde je něco pořádného? Ne, to není pořádný, to je pro malé děcka. Ano, tohle. To tě zabiju normálně. Ježišmarja! Ne. Takže teďka uvidíte, jak se přestrojil. Tam kde ještě tě nevidím a je to štěstí, velmi. Ahoj, já jsem děvka. Ahoj, já jsem krásná děvka. Ježišmarja! Takový prosťák, prostě. Hej, hele, už víš, kdo jste? Už víš, kdo seš? Snad jo, já vím, kdo seš. Ty seš úchylák. Nevidíš to? Nekoukni na mě obrázek. Ty kráso. Hustej. Nevidíš Google? Google nevidím. Daj to. No a co s tím? No, tak tam mám hry super. Omebil, no tak to je super, že tam máš hry. Znáš tohle? Ne. Si. No, čekaj, to musím dneska trochu pozrušit. Protože se nechci dostat na internet, nevím proč. Tak už jsme zase sdílení obrazovek. Já chci vidět, jestli si dáš normálního panáčka. Takže teďka jdu si teda pořádně udělat skin. Ježíš, dej si kulatou hovna. Dej si man face, jo? Prosím. Za co, ty jo? Ježišmarja, já jsem v těch vlasech. Co to s tím panáčkem děláš, sakra? Já mám blbou hlavu. No, to si všimnu teda brzo. Máš to takhle. Hele, dej si blockhead. Jo, mám to. Dej si blockhead. Ty to máš úplně zapíchnutý do té hlavy. Teďka když se změníme z té grafickou brýli, Hele, já bych chtěl už pro to zlatý dřevo, jo? takže mi ukáž, kde je tady ta ohnivá sopka. Jo, ale oni to už pokud jste neviděli Houseovo video, tak on tam ukazoval v jednom videu sopeční stromy a já vám je teďka ukážu. Takže vezmeme si auto, nebo nepůjdeme, kašlem na něj, jo. A tohle tak, no hnědý, tak to je teda super auto. Na něj. Tak jdem. Musíme jet po tom kopci, skoro nahoru, tam bude švíra. A
tam bude láva. Jako normální. Ale ta barva moje, ta bude k tomu sedět, hele. No jsem. Hele, co myslíš? Já si myslím, že ta moje barva je krásná. Davide? Davide? Jo, já jsem tam byl celou dobu, víš? Já vím, to jsi mi říkal. Tady celou dobu říkal. Ten celou dobu vykřikoval. Takže jeden furt do toho kopce. Teďka započíme zase doprava. Prava. Ale nebral si tam vozejch, protože to by vás zdržovalo v tom. A když jedete po té cestě, tak vám to ubírá, takže bych to nejasný. Takže tady má někdo, nevím. Takže jeden. A znovu vám to bude ubírat životy. Já už jsem tady několikrát padla. Jak jsem tady padla. Tady to málo nevypadám to může, ale budu tady nevypadám. Ten bych chtěl vyvívat. Jediný, co jsem věděl, že se tady sekají stromy. To je jediný, co jsem věděl. Já jsem u lavových stromů, tam, co jsi chtěl, že bych jim to ukázal. Já jsem u lavových stromů, že bys mě tady taky helpnul. Já jsem slyšel fakticky blbě. Hele, helpnul bys mě tady u těch lávových stromů. Že mě to tak blbě štípe, to dřevo. Takže potom, když si to jako dáte do toho upgradeovače, tak vám to dá třeba 1000 soků. Co? Jo, jsem u těch sopečných stromů. A kde nahoře nebo dole? Nahoře. Takže jdu za tebou a ukážu escape. Ježišimarja, ani ho nechci vidět. Snad bude teďka normální, jo? Budeme věřit, že bude normální. Když já... Neboj, pořádně se připoutal. Připoutal? To já se spíš připoutám. Ty, aby si to viděl, ne? Jak jsem úplně připoutanej. Čemu jsi připoutanej? Jsem si čuměl. Čemu jsi sakra připoutanej? Už jedu na ten malou. Pokud tady to video bude mít takových 6 lajků, tak bude nový díl Robloxu. 6 lajků pro další díl. A nebo kolik bys chtěl ty, Davide? Nebo já se tobě nedostanu. Hele, kolik lajků bys chtěl takovej pro další díl? Sorry, ale já se tobě nedostanu. Jak to? Možná to je zaparádovaný. Tak to projedeš těma, to projedeš. Tak možná, že ne. Se bojím to. Hej, ty balvany, jak tam ještě jedou. To musíš dát, já jsem to taky projel. Já mám chce, jo, protože jako tam ty pěkně teďka máš umízlej. Aby si neumřel. No to se bojím taky. Ty jsi umřel? Neumřel jsem ještě. Maria, nechci autě. Chci dávat do auta.
Já ti tam schodím celý strom, jo? Pojď. Pojď. Pojď, stromé. Poslechni mě. Ježišmarja, to radši posekám. Kde jsi? Já tady chci hodit strom, ale nějak mě neposlouchá. Já tě slyším fakticky blbě. Já tebe ne, hele. Už líp? Halo? Už líp? Slyším tě? Líp? Jo, líp. Ty jo. Ten strom nejde vzít. Kde jsi? Já jsem tady u stromu. A jenom Jaký? u lávový. Aha, Já ti tam schodím strom. takže jdu na to. Ale ta česta je celá zabaragovaná. Zabaragovaná. Tyjo, to je čeština. Dostaneš ven. Víš jak? Že půjdu dolů se stromama. Takhle to vezmu. Hážu stromy. Chytáš? Jo, chytám. Ale něco mi tam i nech, jo? Prosím. Jo, jo. Jo. Nemůžeš věřit. Nebo radši ne. Ale to počká. Jestli mi to dřevo spadne, tak to zvládnu. Nebo jestli spadne, tak to taky zvládnu. Ježišmarja, tak to neprojedu. Je to tady zabalím. Jedu. Ale pomalu. A jak pomalu to je? Jim do života za chvilku. Ne, já jsem umřel. Balvanu. Mám posyky, že? No právě. Já budu. Já chci ale tu s tím. Já si tady koupím tu skleničku. Já teďka budu jezdit spíš. Pro ty součástky na tu dobrou sekiru. Hej, ona tady. Hej, kde je ta sklenička? No počkej. Kde jsou ty všude, kde jsou ty suroviny všude?
co myslíš? Mám to už ukončit nebo ne? Jako to video? No. A jo, ukončilo. Tak jo, tak jak jste slyšeli, tak ho mám ukončit. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte 6 lajků pro další díl. A já se s vámi loučím a ještě určitě zanechte za sebou odběr a napište do komentáře, co chcete natočit jako jinýho. Jestli GTAčko nebo něco jiného, já nevím. Takže čau.